Čus, tady jeden ty. A vítám vás U mého druhého vlogu. A dnešní vlog bude o pubertě. Takže, puberta, věc, kterou všichni určitě známe. Není to žádný kolem jdoucí. Ahoj puberto. Ahoj Denty. Tak, kdy mě přestaneš působit? No tak, pár let si ještě počkáš. Puberta je celková změna člověka za působení hormonů. Například vám roste opochlupení. No, asi bych už to měl oholit. Další je určitě změna hlasu. Najednou z ničeho nic, místo abyste mluvili furt stejným hlasem, vám ten jazyk přeskakuje. Jednou mluvíte takhle a potom zase takhle. A tak vám to furt přeskakuje, dokud si váš hlas neustálí. Další změna je určitě změna celkového vnímání. Například si myslíte, že vy jste nejlepší. U každého má to bude trošku jiný následky. U někoho je to úplně v pohodě a jiný to zase nezvládají. U některých si ani nevšimnete, že to prochází. A naopak u jiných případů moc dobře víte, jaké to je. Každé pohlaví má své hormony. Například chlapy, jestli to jsou opravdu chlapy, mají testosteron. Ženy mají estrogen, po kterým vám rostou prsa. Proto se v pubertě strašně odlišují muži a ženy. Toto by pro tenhle vlog bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, nebo nějaký pěkný komentář, nebo sdílej toto video. A pokud se ti líbí naše tvorba, tak odebírej náš kanál. Zatím. Čus. Me.